Tak na kubičky na kačenkách. Kubí, Kubí, co to je? Co to je, Kubičku? Jsou to kačenky. No, kačenky tam má Kubiček. Kubičku, jsme na kačenkách. Už se ti z nich chce spát, Kubi. No, to by malinký kačenky, no. Tak pojďte si, pojďte. Ukážeme dědovi, jak jsi byl na kačenkách, Kubi. Ukážeme to dědovi. No, jsou tam kačenky. Jsou, Kubi. Líbí se ti kačenky?